Vítejte u velkého finále amerického superpoháru! Veří League of Legends. Dobrý den, u mikrofonu Robert Záruba a zdravíme vás z Vlad Areny u Vlada doma. Je tu se mnou David Pospíšil. Dobrý den, zdravím všechny diváky. Souhlasím s tebou, Roberte. Dneska je to jasný. Všechno je to na Golmanovi. Budeme trefovat hodně tyček, jelikož je jich tam hodně. Doufejme tedy, že brankář hostí si svoji bránu nenamazal různými pochutinami, medem a tak podobně. Takže tam to bude padat mezi kruhy, to je opravdu zabijácká formace. Nevím, co se děje. Začal souboj dobra a zla. Domácí zahajují útok. Ale tohle je jasně na zdržování hry. To. Davide, vidíš, koho mají ve třetí lajně? Já myslím, že v obraně to není úplně nejlepší. Tak to fakt netuším, hele. Domácí jsou nervózní z těch kamenů. Máš pravdu, tahle defenzivní část obrany. Myslím, že Ládínek, děkuji Davide za podporu. Myslím, že Ládínek se bude moct... Souhlasím s tebou. Jo, děkuji. Myslím, že Ládínek toho dneska hodně dokáže, jelikož jsme ho viděli na obou tréninzích dneska. Na celých obou tréninzích? Na celých obou tréninzích. A opravdu si nic neudělal ani s kolenem, ani se zápěstím, takže... Ani neukousl na balónu. Neukousl na balónu a myslím, že i klávesy má v pořádku. Uvidíme. Myslím, že Kvečko tam dneska bude hodně padat, jelikož útočí na jakési ptáky. Teď je v nějakým kruhu. Mezi kruhy vypálí. Minul. U televizních obrazovek se musí hodně tahat za vlasy, jelikož je to velmi napínavé. Ne, tohle je jasně na 2 minuty posílat kostky na našeho hráče. To prostě nejde. To je nedovolené útočení. Máš pravdu. Ano, děkuji Davide. Tady očividně někdo právě vyměňuje hole. Myslím, že si tady někdo chtěl vyměnit spíš boty, Davide. Ano, a obešel obránce. Pozor, bojují o míč, je to hodně tvrdý souboj a nakonec Vlad zvítězil. Ano, opravdu získal míč a další obránce. Ano, a teď se může, jde sám na bránu a zase tyčka. Taky. Souhlasíš se mnou, Roberte? Naprosto s tebou souhlasím, Davide. A co tvoje žena? Dlouho jsme se neviděli. Ne, zase, těsně! Ach jo! Teď se tam opravdu nic neděje. Roberte, prosím tě, řekli jsme si, že to nebudeme vytahovat. Dobře. Kolika ty jsi šlo? Vidíme, že golman v bráně domácích je velice, velice sebevědomý a houževnatý, jelikož vychytal již tolik jistých gólů. Přesně tak, nefušuj nám do řemesla. Já jsem expert a ty mi do toho nemáš co říkat. Nebezpečná situace, všude plno krve. To je na 2 minuty. Já myslím, že si domácí zahrajou přesilovou hru, jelikož tohle byl opravdu nečistý zákrok a hráč s číslem 17 půjde na trestnou lavici. Souhlasím s tebou, Roberte. Dneska je to jasný. Všechno je to na golmanovi. Slovy... Oh my god! Ano, a Vlad musí utíkat před obránce, Vlade. To bylo káločko, prostě čisté. Ten, co je pravda. Vidíme krásnou ofenzivní hru na obou stranách. Je to opravdu hokej nahoru dolů. Máš pravdu, tohle se oku diváka musí moc líbit. No. Golman byl právě sejmut. Ten mi ho tam napral. Jasně na 2 minuty, já bych vytvořil nový faul, to je prostě hrazda. To jak si rozhodčí říká co chce, tohle je hrazda. A já s tím nemám co... Souhlasím s tebou, Davide, i když má na sobě golman hodně, řekl bych, brnění nebo chráničů, stejně ho to musí bolet, protože i ty chrániče jsou tvrdé. Stroj, Roberte? Zkoušel jsem to, ale jakmile nedostal jsem se do ní, že? Jakmile je to těžký, já oblékl helmu, tak mě to převážilo dopředu a opravdu jsem si nevěděl rady. Útočník Dave má pravdu, nemají absolutní šanci. Týmo s číslem 66 nemá žádnou šanci. V tomhle zápase se mu to bohužel nedaří, asi mu posunuli bránu, nebo opravdu nevím. Oba dva výbornou střelu a jsou to velice kvalitní hráči, myslím, že ten tým stál
dali hodně peněz na to, aby hráli takovou bídu. Ten Nunu je celkem dobrý. Příšloví bez gólu není výhra. Aha. Pocinu! Mateo taky útočí, je prázdná brána. Hrajeme bez brankáře, ano. Powerplay. Powerplay s brankářem v poli. Já myslím, že... A vidíme... Nevěřím vlastním očím. Mateo opravdu ohrožuje bránu soupeře. A myslím, že tohle to bylo opravdu čisté. To určitě nebylo na dvouminutový trest. No, já si děkuji Davide. Druhý Davide, děkuji za 8168, děkuji za tvůj příspěvek. Davide nebo Davide? Davide, myslím, že to bylo na tebe. Roberte, vůbec netuším, já jsem tady prvně. Ale to je jasná taktická chyba tohle. 7 sekund. To měl nějak zastavit hru, lehnout si na vhazování, já nevím co. Já myslím, že měl začít lítat, protože opravdu jinou možnost nevidím. Hráče, můj mid, nalos mi do mýho midu. On v té bráně skoro lítá. Jako pice, Roberte, jako pice, máš pravdu. Přesně. Od tyčky k tyčce, od břevna k ledu. Roberte, Davide, vidíš mě, já tebe ne, jelikož jsme začali okna a je tady úplná tma. Je tady moc kouře. Já myslím, že už jsou tam hráči modrých hodně. Taktická chyba hráčů domácí. Paráci, čtyři diváci můžou dělat tolik. Nej, jestli tady komentátor s nějaký problém s mikrofonem, ale je špatně slyšet. To bude tím, že je tady naprostá tma. Hráč FIFA, nevím, jestli to o něm někteří víte, ale radši to tady nebudu říkat. Týká se toho orientace? Podle bulváru se zamknul na záchodě. Roberte, tohle by se opravdu číst neměl. Pojď, dejme! Blesk jsou kvalitní noviny, které píšou jenom pravdivé informace. Nebo snad myslíš, že aha je lepší? Aha. Pojď mi pomoct! Ty vole, vy jste tak fakt neschopní! Co mi tady pouštíte do brány? To bylo jasná akce tohle, a vy jste tak pokazili. Školádní hrušky, Davide. Je to fakt fuška to sehnat v té předvánoční době. No, zatím ne. Opravdu nevím, jak zabalit dárky a bez ládi hrušky to fakt nezvládnu, protože on má naprosto geniální nápady na to, jak nalepit izolepu na balící papír. Je to opravdu genius. Fucking genius. Já myslím, že z češtiny nemohl mít nic horšího než jedna minus. Ano a Dave si stěžuje na kvalitu podložky na ledu. Čili na led si prostě stěžuje, že mu to blbě klouže. Myslím, že kdyby mu to klouzalo líp, tak ta jeho střela zápěstím naprosto rozseká síťky na stadionu. No ale jako jsou doma a tohle by si s rolbařem měli domluvit, protože... Přesně tak, protože jako Pepa je sice věčně nalitej. Tohle by měl vést k odvolání rolbaře. Já myslím, že rolbař by pak neměl čím platit v hospodě, takže by... Myslím, že bychom měli by se zvýšil počet sebevrahů na jedna. A Dave to teďka chce zkoušet individuálně, uvidíme. Pojď ano, sem. Obhodil si ho kolem manťáku. Ano, klasika. Pojď sem, roztáhnu ti nohy a šoupnu ti tam kotou. Nejspíš mu volá jeho žena. Možná tchyně. Uznali gól? No to mě podrž. Uznali gól? To je na 2 minuty pro rozhodčího. Je to 28-25, domáci vyhrávají. Počkej, já zkusím potrolit. Už jdu. A Vlad zkouší trolit. Jsiš trat. Oh, the flash juke of hell. Fucking ale víš, že to je to, než když se flashnul tak, než když se flashneš tak, chápeš? Vlaka, ano. Ano, je to přece jenom takový... menší vlkodlak. Mateo? Co je to? Vítěz zlatý hat-triku! Kvadra! Ano, Česko opět vítězí fucking ve volejbalu žen na mistrovství roznové lhoty v České republice. Myslím, že ty zlaté medaile jsou falešné. Dobrý, já jsem si zbývá posledních 10 minut do konce zápasu.
No to bych neřekl. No tak pan hráč s číslem 8168 David by to teda neřekl. Jestli tě můžu Robert, tenhle šíp, co to bylo? Základní hrací doby, protože to vypadá na prodloužení. A bych řekl, že tak to bude. Zatím je to celkem vyrovnané, šance oba týmy tahají za kratší konec. A vidíme vláda další tyčka, já myslím, že už je to dnes pátá tyčka, já tu branku prostě pomazal veškerými pochutinami, ale gole ještě nedal. Velké kloboučky dolů. Double hat-trick tyček. Já myslím, že ta brána musí být tak sladká, že se ani nedá jíst. Vidíte golmana hostu, on opravdu okusuje jeho bránu. Asi si musí nabrousit zuby. Když tu není FIFA, který se, no, vy víte co. Mateo, Pandru. A Mateo jako ochránce zlatého hat-tricku a je to tam. Penta. Timo, pojď. Pojď, Penta. Nevím kdo, ale někdo dal Penta. Dáme pánové, Penta, nemůžu tomu sám uvěřit. Roberte, došli nám slova po tom brilantním výstupu Matěje. Ano, došly nám slova a došlo nám také pití, takže nemáme co pít. Nemůžeme ho uspět za. Doufám, že to slyší režie, jelikož mi opravdu vysklo v krku. Doneste mu to pivo, on to tady bude komentovat celý den. Doufám, že toto taky slyšela režie. Rýpe, Mato. Špatný nápad. Myslím, že nepřítel byl slejnován. Čili zběhl po lajně a sjel po papuli. Je tak zpomalený, že se úplně zastavil. Ano, a Ládinek se dostal do kleští a už to opravdu nešlo. Otravný, no. A nešlo se z kleští dostat ven, myslím, že Ládinek by měl zvolit jinou strategii a volit pravidelnější střídání s... Myslím, že by měl volit pravidelnější pohyb, jelikož hodně dlouho sedí na lavičce. Myslím na zápasu, ne někde v parku. Slyšeli jsme, že hráč domácích Davy 8168 si před zápasem dával houbičky. Nevím, jestli je to úplně dobré, možná proto netrefuje branku, ale snaží se trefit fanoušky. Tam byli tři lidi. Au! To bolelo. Tak teďka dostal golman hodně přes prsty. Nevím, kdo to byl, jelikož tam byla velká mela, ale s Vláďovou šikovností dneska bych to viděl klidně i na Davea. Pink? Pojď sem! Ale Vládínek už změnil své číslo, byl 16 a teď je 17. Asi si myslí, že mu to přinese štěstí. Myslím, že po jeho výkonu dneska by to mohlo být i pravda. Tak, souhlasím s tebou, Roberte. Díky za tvůj názor, Davide, i když jsem se tě neptal. Myslím, že... Žádný pohyb od nich. Myslím, že Turety má ještě trochu zbytkáč. Ještě mu dal takovou ránu do slabších míst Vlády, Vlada. Jak pořád sedí na lavičce, tak má namakaný zadek. Osobní životě pochybuji. Osobní místnosti smísou uprostřed. Ale... Slyšel jsem, jak se někdo z hráčů snaží napodobit beatbox slavného rapera Matrixe. To mi připomíná, že máme dělat reklamu One Man Show, takže se podívejte určitě na díl s Matrixem z Hroznové lhoty. Ale vidíme dvojčata Turetovi. Z této dálky ráno. Jsou to jednovéčná dvojčata z velké matky Turetové. Mně to spadlo. To opravdu, že jich otec, opravdu nemám pravomoce. Velký Turet byl velký bojovník za Turety. Mateo? Martin Turet King. Mateo quit? What the fuck? Golman si chtěl podle mě šlehnout a nějak to přehnal. Viděli jsme i barona Tureta. Jestli se nepletu, možná to byl domácí baron. Ano, je to opravdu domácí baron. Davide, myslíš, že ty mídílka na hotelovém pokoji jsou na používání pro nás? Nebo to tam je jenom na okrasu pro uklízečky? No, Roberte, to těžká otázka. Protože opravdu... Rozumě souhlasím s tebou, ale... Opravdu nevím, co dovezu domů ženě. Ručníky už se mi připravili.
Tak teď si opravdu udělali domácí z obrany, hosti, dobrý den. Myslím, že se tam ten puk... Ta statická obrana před bránou skutku se nevyplácí. Hráči se tam točí jako na kolotoči. Já myslím, že už jim chybí Praha a její matějská pouť, proto si dělají kolotoč ze soupeřů. Bohužel to není pravý kolotoč z matějské pouti, jelikož hráči nejsou z řetízku, ale jsou to opravdoví lidi. Majret! Ne. Co do ní nemám jít, to ty ještě co, Vlade? Ale dím. Mám? Jo, ulti. Ne, dešní se do ní a dej ultinu. Jo, ulti, jo. Hráči jo, už si jo, předali ne, poslední ne, pokyny a... Jibrič! Sem! Svek, flek. Nějaké zmrt je tady. Jo, tak tenhle ten zmrt je tady. No, Vlad sundal pojížnou obranu nepřátel. To nemělo smysl, že nejby mě vyndal, já tím šel kamkoliv, byl jsem zpomalený, byl jsem všechno. Jo, prostě Dave už je oslaben po tomhle zápase a už se nehýbá tak, jako se hýbal na začátku. A je. Fucking Victor. Viděli jsme, konečně se Vlad trefil a protrhl síť takovým způsobem, že to vybouchlo. Ano a... Hráči domácích se zaslouženě užívají ovace fanoušků. Je to jménem Vlad Television a jménem svým, čili Robert Záruba, se s vámi loučím ze stadionu Vlad Stadion. A spolu se mnou se s vámi loučí i můj spolukomentátor. David Pospíšil, děkuji za podporu, Roberte.